Děkuji ti, že svým životem můžu oslavovat tebe, že má hudba je tak skvělá, že jsem dvorním císařským skladatelem hudby ve Vídni a že jsem mohl celý život zasvětit jen a jen tobě. Kvůli tobě, Bože, jsem se vzdal své rodiny, kvůli tomu, abych mohl skládat hudbu a oslavovat jí tebe. Super, bravo. Ano, pane císaři, chápu, že se vám má hudba líbí, ale ona je především k oslavě Boží. Bravo. Počkej. Zdravím, pan císař. Zdravím vás, pan Čo by ste si prijali, aby som vám zahral? Máte nejaké želanie? Ja vám zahrám vás čokoľvek vás chcete. Niečo od F-ka, alebo od C-čka, alebo... Dáme si dneska F-ko. Aha, toto. Dlho už na tom asi nikto nehral. Tá melódia. To je něco. To je náš Salieri. Ja som si myslel, že je dobrý, ale toto nemá obdobie. Bravo. Ďakujem. Takže, kedy sa vidíme, kedy vám môžem zahrať ešte raz? Máte kontrakt, ja Salieri ho prepustím. Máte kontrakt. Super. Ďakujem. Bože, to je nespravedlnost. Celý život jsem ti obětoval. Žil jsem vždycky zbožně a svatě. Snažil jsem se tou hudbou oslavovat jenom tebe. A pak přijde tenhle děvkař, tenhle opilec, Mozart, a on je daleko lepší. Jak je tohle možné? Já jsem žil tak svatě a tenhle Mozart je lepší než já. Bože, házím tě do krbu. Už v tebe nevěřím.